Nic lepší než Vánoce na světě není. A všichni nějakou pouzu, jo? Výborně, tak zkusíme si to ještě jednou. Pojďte s náma. Vánoce, Vánoce, znovu opět po roce. Nic lepší než Vánoce na světě není. Teda super, tak vás chci všichni vidět. Tak pořádně tancujeme na naší tady vánoční písničku. Přesně tak, protože zároveň v rámci této písničky bude taková malinká soutěž, kdo bude tančit a komu tady tohleto půjde nejlíp, tak tomu pak všichni pořádně zatleskáme. Wow. Poprosíme písničku Vánoční.